Dárky! Pojď se podívat. Tady jsou dárky, Kájo. Podívat na dárky. Jej! Dárky, Kájo. Kájo. Tak se chci podívat, Kájo. Co to je? Kájo a Jasunka, pojďte honem, děti. Dárky. Kájo, honem. Pojď se podívat dárky, pojď. Pojď se podívat. Kájo. Kájuko, rozbalíš to? Kájo, prosím, pojď. Kájčku, pojď se podívat na dárky. Tak určitě já dám pauzu a počkáme, jo.